Martin Nečas vlastně naskočil do svého prvního zápasu prakticky hned po příletu, naspal nějaký 4 hodiny. Zažil jsi někdy ty nějakou podobnou extrémní situaci? Já si pamatuju. Tak to bylo málo spánku podle mě, jo, ale ne po příletu asi. Teď taková, Matěj, přemýšlím finále za těch 7 zápasů, to, co jsem tam odehrál. Dělám srandu. A tenkrát jediný, jako, co se týče toho lítání, že když jsem rád v KHL, tak my jsme letěli ze Záhřebu do Chabarovsku, což je jako úplně na druhé straně. Jsme letěli přímo na zápas, letěli jsme 21 hodin, protože jsme museli do Moskvy vyndat věci a tak dále. Přiletěli jsme, až jsme rovnou do zápasu, aby jsme nemuseli nějak tam muset bojovat s tím časovým pásmem, a to teda bylo peklo, protože jako já jsem vystoupil, měl jsem sedačku v zádech přidělanou a šlo se hrát. Jo. Takhle na mém pohybu to nebylo znát, ale, jo, ale bylo to jako hodně nepříjemný teda.